Svět Adama Kadmona. Dobrý večer. Dobrý večer. Vydržte minutku. Ano, jsme tam. Dobrý večer všichni, dobrý večer všem našim přátelům. Jsme velice, velice šťastní, že se s vámi dnes večer opět setkáváme v 8. lekci našeho mimořádného kurzu s mnoha překvapeními, mnoha dobrými věcmi. Měl bych mluvit pomaleji a všechno bude v pořádku. Podívejme se na klip s Rvem, nebo možná máš něco speciálního, co bys řekl o této speciální noci. Myslím si, že bychom měli začít s klipem Rava, velice, opravdu velice mimořádným klipem. Prostě se jen podívejme na ten klip. Co je to modlitba? Je to žádost o změnu přání, zpřijímání, nadávání. Od oddělení, od nenávisti ke spojení, k lásce. Vzpomínám si, bylo to v Benšemském lese, šli jsme tam s Rabašem a já jsem mu říkal, tohle je tak a tady to je zase tak a já si o tom myslím to a to. On mě poslouchal a já jsem se takhle vyléval po dobu asi 10 minut a byl jsem hrozně rozrušený vším a on mi řekl, proč si o to nepožádal? Tohle je něco velice mimořádného, tato žádost. Je to něco, co nám opravdu, opravdu chybí. Proč si o to nepožádal? Protože my, z naší podstaty, z našeho ega, my se nedostaneme, nedospějeme k takové žádosti. Je to něco, co nám opravdu, opravdu chybí. Je to něco, co nám nevytane na mysli, ani srdci, že si zde musím připravit žádost. Žádost o nápravu. A lidé trpí a studují a jsou na cestě po měsíce, po léta a nedospějí k žádosti. Je velice těžké si vzpomenout, požádat. Přitom pro člověka je to velice přirozené žádat si něčeho. Naše žádost není o nějakém, že budeme brečet kvůli něčemu, že otevřeme žalmy a budeme něco říkat podle nich. Musíme to říct vlastními slovy. Vlastními slovy. Viděl jste někdy dítě, které, když něco chce, že by začalo říkat něco pěkného? Nebo člověk, když se cítí špatně, že by hledal nějaká hezká slova? Tak jako král David? Musím to říkat jako král David? Musím to říkat za sebe, ze svého srdce. Problém je v tom, že my si neutřídíme naši žádost tak, aby přicházela z hloubky ze dna našeho srdce. Neutřídíme si, neuspořádáme si naši žádost. Co o tom říkáš? Co na to říkáš, Moše? Je to klip, který mě vždy rozechvěje. Je to esence všeho, co potřebujeme. Stvořitel nám po nás chce, abychom se dostali k správné žádosti. Abychom požádali o to, co on nám chce dát. A všechna odhalení, která máme během života, to dobré i to špatné, to je tu pro nás pouze proto, abychom s ním navázali kontakt. Každým okamžikem s námi chce navázat kontakt. A my, když se díváme bokem, díváme se na sebe. A proto máme tuto cestu, máme přátele a Rava, který nás učí, jak se vždy dívat na stvořitele a každým okamžikem s ním vejít v takový kontakt. Bavíme se o těchto věcech v souvislosti s blížícím se kongresem a když se o tom takto bavíme, pak stojí za to přistupovat ke kongresu jako k první příležitosti, kterou máme, abychom vytvořili společně správnou žádost. Protože popravdě celé to studium moudrosti kabaly je o tom vytvořit to správné přání, souhlasit
se systémem stvoření, souhlasit se stvořitelovým plánem, žádat si ho, chtít ho. A to, jak se učíme, to, jak jsme se učili, toho lze dosáhnout pouze společně. A na kongresu to kouzlo, ke kterému opravdu dojde, je, že cítíte srdce, body v srdcích všech přátel, které se shromáždí, spojí se dohromady a vznikne jedno společné silné přání. A to je opravdu všechno, co potřebujete. Proto s velkou radostí vás zveme, abyste se podívali na naše kongresové stránky opět, abyste se zapsali, podívejme se na adresu kongresu www.eurocongress.info www.eurocongress.info. Běžte tam teď a já bych chtěl říct něco jiného. Ukradnu nám nějaký ten čas z lekce, ale stojí to za to. Studuji kabalu téměř 10 let a produkoval jsem mnoho kongresů a byl jsem odpovědný za náplň mnoha kongresů a nikdy ve svém životě jsem nebyl v takové situaci jako u tohoto kongresu. Co ti máš na mysli? U tohoto kongresu stvořitel, on připravuje vše a každý moment, který je na tomto kongresu vytvořil v každé oblasti, je to příležitost pro naše přátelé, kteří na to pracují, aby něco překonávali a přidávali spojení mezi sebou. A já cítím, že a dělal jsem spoustu kongresů v Evropě a cítím, že tady se tvoří něco mimořádného. Cítím, že tento kongres je úžasnou příležitostí. Já nevím, jak to říct. Nic není takového jako tohle. Tento kongres bude nový stupeň. Můžete se vrátit do předchozích výukových center, kde jsem učil a nikdy jsem nic takového neřekl. Proto pokud chcete být v kontaktu se svými přáteli, s vyšší silou, se světlem, přes Rava Lightmana, toto je příležitost přijet na kongres, jděte tedy na stránky a registrujte se Miláno od 24. do 26. října. Už nemáte moc času na to začít přípravu s ostatními, se všemi ostatními. A jděte do té nejkrásnější věci, o které můžeme jenom snít. Dobře, takže vraťme se zpátky k našemu studiu, odkud tento kongres se vstupuje dolů do našeho světa, jak nás dosáhne. Bavili jsme se v předchozí lekci o inverzním vztahu mezi světly a nádobami a o nějakých dalších věcech. Možná zopakujeme nejdříve ten inverzní vztah. Dobře, ale za podmínky, že všichni se budete držet záměru, že neopustíte záměr. A záměrem studia je, že všichni chceme spojení mezi námi odhalit stvořitele, být cítit tyto stavy, jinak víme, že ten diagram nebude fungovat, jinak mě vyhodí. Takže začněme. Bavili jsme se o parcufu. A do tohoto parcufu začne vstupovat světlo a stvoření může pracovat s těmito světly tak, aby dávalo. A první klik, které se objeví, tady září světlo, a díky tomu je odhaleno první kli, kterému se říká kliketer. Světlo, které se objeví v kliketeru, je světlo nefeš. To je první světlo, které lze odhalit v kli. Když toto světlo, kterému se říká nefeš, když září, vede to k tomu, že se vytvoří další kli, protože takový je pořádek objevení se kelim, a tomuto kli se říká chochma, to už víme. A když tu máme toto místo, pak je tu prostor pro světlo nefeš, aby přešlo sem. Takže nefeš jde do tohoto místa, do chochmy. A pak je tu prostor pro další světlo, které by mohlo vstoupit, a to je světlo ruach. Takže to vstoupí do kliketeru. A když světlo ruach září, pak objeví ještě větší přání, takže tu schopnost pracovat s větším potěšením pro stvořitele. To znamená, že se tedy objeví ve stvoření nové kli a jak mu říkáme, Keter Chochma, Bina. Správně. Budeme se o něm bavit více později. Tak světlo nefeš jde do Biny, světlo ruach jde do Chochmy, prozatím. A
Objeví se nové světlo v kliketeru, v tom nejvyšším, nejčistším kliketeru, se říká nešama, takže ho označíme NE. Tak budeme označovat nešama. Takže opět nový proces, opět nový proces. Světlo nešama způsobí, že se objeví nové kli, nové schopnosti pracovat s potěšením a tomuto kli se říká Zeir Anpin. A zde to zkrátíme, takže nefesh jde do Zeir Anpinu. Ruach jde do Biny, nešama do Chochmy a objeví se nové světlo. A takovým způsobem se objeví další kli ve stvoření, kterému se říká kli Malchut. To je to nejhrubší kli a přitahuje do sebe světlo nešama, ale když ho do sebe přitáhne, způsobí to, že se pohnou všechna ta světla. Tady je teda nefeš a tady se objeví teda světlo chaya, které se objeví vlastně po objevení toho kli Zeir Anpinu. A takhle to světlo vlastně jde, nefeš jde do Malchut, Ruach do Zeir Anpinu, nešama do Biny, světlo chaya do Chochmy a v kli Keteru je objeveno, se objeví to nejvyšší světlo, což je světlo Jehida. Takže se dostáváme k tomu, že objevením se kelim Keter Chochma Bina Zeir Anpin Malchut od toho nejčistšího do toho nejhrubšího. Znamená to, že světlo se vlastně objeví, ale v té inverzní hodnotě, to znamená od toho nejmenšího světla k tomu největšímu. A kdo odhalí všechna ta světla, to je kli Keteru, to nejvyšší kli. To znamená to přání nejbližší ve svém stupni stvořiteli. Ale kdo je odpovědný za přitahování všech těchto vlastně světel kli, kdo způsobí ten tok toho světla přes všechny ty nádoby, to je Malchut. A zde tak vidíme spoustu fenoménů v našem životě. A myslíme si, kdybych měl to nejsilnější, největší přání, že bych samozřejmě měl získat také to největší světlo. Ale tak to nefunguje, je to naopak. V tom největším, nejsilnějším přání, jako to říkal s tím dědečkem, že pracoval po léta, že se dřel a pak ale je odhaleno více nádob, více emocí se ve mně rozvíjí a pak si povídám se svým vnukem, Liorem, s potěšením jak, a vyprávím mu, jak kdysi jsem pracovával a tak, protože nyní z toho cítím potěšení. Když jsem měl malé klid, tak jsem trpěl a nyní, když mám větší klid, tak se z toho raduji a vyprávím o tom a dokonce prostě cítím tu chvíli potěšení z toho. A stejně tak je to ve všem našem životě. A to je také důvod, proč tu je rozdíl mezi, ta mezera mezi tím úsilím při studiu a najednou z ničeho nic k něčemu dojde. Ano, protože to úsilí, to je to, co děláme zde v kli Malchut a ta odměna, která je odhalena, ten výsledek toho úsilí je v kli Keteru. A v realitě, kde máme čas, pohyb a místo, a kde máme tato omezení, pak to úsilí se odehraje na jednom místě, v tom nejhrubším kli, nejtlustším, tam vykonáme to úsilí a ta odměna, což také píše Balasovám, s tím správným, při tom správném úsilí, ta správná odměna se objeví na jiném místě, v jiném kli, a tak je tu to oddělení mezi těmito dvěma a to je princip, který nás bude provázet na celé naší duchovní cestě. Takže dnes se chceme posunout dál, chceme studovat jiné téma, kterým je svět Adama Kadmona. Možná předtím bychom minimálně mohli říct Maše, ahoj Mašo, jak se máš? Mám se skvěle. Mohu položit otázku? Samozřejmě. Malou otázku. My jsme řekli Maše, ahoj, už před programem, ale... Rousis Uka se ptá, co to znamená, když říkáte, že když světlo září, co pak nezáří neustále? A jak můžeme identifikovat tuto situaci? To je pěkné.
To je vlastně sekvence, nekonečná sekvence dobrých otázek, které od studentů dostáváme. Světlo, tak jak řekla Roši, samozřejmě září po celou dobu, ale když my se bavíme o tom, že světlo září, máme tím na mysli, že to kli přijímá světlo, vnímá světlo. A nyní bychom to mohli spojit také s tou věcí, co se týká modlitby. Pokud je tu ta správná žádost, připraví správně ten nedostatek ve vztahu ke světlu a světlo v něm září a zažívá ho, prožívá ho určitým způsobem. A to je to, čím máme na mysli, když světlo září. Ono září vždycky, ale je to o tom, že člověk to stvoření, nebo my ho vnímáme a jakým způsobem. Velice jednoduchý příklad, Rozi. Pokud si matkou, nebo pokud si potkala nějakou matku během svého života, matka nutí své děti studovat nebo jíst, nejenom prostě cukroví, ale prostě jídlo, normální jídlo, zdravé jídlo. A dítě brečí a chce cukroví a myslí si, že matka je velice krutá. Ale když vyroste a stane se také rodičem, to znamená, když jeho kli vyroste, najednou má mysl porozumět tomu, co pro něj matka udělala. Už jí rozumí, už má proto nádoby a světlo její lásky se může odít do tohoto kli, protože ona ho milovala předtím, nebo snad nemilovala? Samozřejmě milovala, ale on neměl kli, aby to cítil. Takže světlo je v neustálém klidu, stvořitel nás neustále miluje, my to sice během života občas necítíme, ale kabalisté říkají, že miluje. A jak to můžeme cítit? Když máme přání. A to je naše společné vnímání, to je to, co mění celou realitu. Dobře, takže můžeme začít s dnešním studiem. Mašo, je to v pořádku? Ano. Dobře. Trošku jsme čekali na otázky, ale chtěli bychom po každé té části, kterou budeme studovat, čas na nějaké otázky. Dobře, předtím, než začneme, než se ponoříme do studia, otázka, žádost ze srdce, z hloubky mého srdce k vám, mužům a ženám. Opravdu bychom velice rádi dělali tyto věci, co tady děláme společně. Společně s každým. Opravdu. Než začneme točit, shromáždíme se všichni, uděláme malý workshop, mluvíme o tom, mluvíme o důležitosti, soudržnosti. A všichni si žádáme během tohoto studia, abychom byli co nejvíce spolu. A když studujeme společně, ten prospěch z toho přijde. Takže s vaším dovolením bychom začali s textem od Bala Sulama s úvodem k moudrosti Kabaly, bod 26, takže to přečtěme. Tím jsme si důsledně objasnili otázku Masach, který byl umístěn v kli Malchut, behyně dalet poté, co byla omezena, a otázka pěti druhů zivuku DHK uvnitřní, což vytvoří pět úrovní deseti sefirot jedné pod druhou. Nyní si vysvětlíme pět parcufim ak, které předcházejí světům Abia, čtyřem světům Abia. Už také víte, že toto odražené světlo Orchoser, které se zivukem DHK stoupá ze spoda nahoru, se odívá 10 sefirot vyššího světla a postačuje pouze pro kořeny kelim zvané 10 sefirot de Roš, hlava parcufu. K dokončení kelim se Malchut z Roš rozpíná z těchto 10 sefirot Orchoser, odraženého světla, které odívají 10 sefirot deroš a rozšiřuje se z ní a uvnitř ní se zhora dolů do stejné míry jako v 10 sefirot deroš. Toto šíření dokončuje, završuje kelim, zvané guf parcufu. Dobře? Možná bychom, řekněme to jinak, začněme nejdříve velice stručně, v nějakém to nejširším kontextu bavíme se o pěti duchovních světech. Máme tady Adama Kadmona, Ak, Acilut A, Beria B, Jecira a Asia. Takže máme pět duchovních světů, které nám kabeste popisují. Takže první, který se objeví, je Adam Kadmon, tak jak píše Bala Sulam, popisuje tento svět Adama Kadmona, který předchází objevení se světu Abia, Acilut, Beria, Jecira, Asia, Abia, jak je voláme. Takže co je to ten svět Adama Kadmona? Pardon. Bala Sulam nám vysvětluje to následovně, říká,
že máme vlastně jedno přání, malchut, které bylo stvořeno, malchut, která byla stvořena, a víme, že je rozdělena uvnitř do pěti částí. Nazvíme to Keter, Chochma, Bina, Zer, Anpin a Malchut. A nyní Balasulam říká následující. Víme už z našeho předchozího studia, že Malchut poté, co se omezí a začne pracovat s masach, se clonou, vždycky přeskoumává, se kterými přáními může pracovat a jakým způsobem prodávání. Všeobecně, velice schematickým způsobem, Balasulam nám zde vysvětluje, píše, říká, že ve světě Adama Kadmona, co Malchut udělá, vezme každé z těchto přání, které přeskoumá, nakolik může s tímto přáním dávat, a díky tomu se objeví pět parcufim ve světě Adama Kadmonu. To znamená, že provede pět kalkulací, nakolik může dávat. Nazvíme to 1, 2, 3, 4 a 5. Abychom tomu porozuměli. Za chvilku tomu dáme jiná jména, ale všeobecně je to, co, čemu dojde k tomu světu Adama Kadmona. Kdy jedna Malchut vezme svá přání a provede nad každým z nich kalkulaci a výsledkem toho se objeví pět parcufim. Trochu hlouběji tomu porozumíme hned za chviličku. Takže pokračujeme ve čtení. Přečtěme si to znovu se záměrem, že nechci se do toho ponořit se svým rozumem, intelektem, intelekt patří zlu, egu. Nechci se naplnit potěšením z porozumění. To omezme, nechceme mít to potěšení z porozumění, takže co chceme? Chceme být v tom, chceme to cítit. To je to, co hledáme celý svůj život. Proto jsme našli moudrost kabely. Chceme být v tom. Proto teď budeme vyvíjet úsilí v našem vlastním kli. Takže chci v něm přijímat, že je to jako, když si chci ohřát chleba, dám ho do mikrovlnky a zmáčknu nějaký knoflík. Ne, ne, my teď vyvineme úsilí a ten pocit bude někde jinde. Kde? Na kongresu. Především na tom kongresu. Takže pokračujme s dalším úryvkem a uvidíme, co Balasulam, že to, čemu jsme předtím nerozuměli, že on nám to popisuje, není, čím budeme procházet. Bude to takové echo uvnitř vás. Dále je doporučeno, abyste si kreslili, Rav vždycky doporučuje, abychom si kreslili, zapisovali všechno společně a šli s ním vlastně tou lekcí. Takže pokračujeme, ano. Na počátku se objevil první parcův ak. Je to tím, že následoval i hned po cimcům, ale v první restrikci, kdy bylo behyně dalet zakázáno být nádobou pro vyšší světlo a byla opatřena masach. Vyšší světlo bylo přitaženo, aby se oddělo do kli malchut tak, jako předtím. Dodává, masach v kli malchut světlo zastavil a odrazil. Těmito údery do masach behyny dalet pozvedlo Or Choser, odražené světlo, výše do úrovně Keteru ve vyšším světle a tento Or Choser se stal oděvem a kořenem Kelim pro 10 sefirot ve vyšším světle, zvané 10 sefirot Derosh prvního parcufu Ak. Následně Malchut s Or Choser se šíří z ní a uvnitř ní silou 10 sefirot Derosh do 10 nových sefirot se zhora dolů. Tak se dokončí Kelim Guf, pak se stejně tak do plné míry, která se objevila v 10 sefirot Derosh, oddělá i do 10 sefirot de Guf. Tím je zakončen první palcův Ak, Roš a Guf. Tak, o čem zde Balasulam hovoří? Hovoří o parcufu, který už známe. Je to první parcuf, který se objeví ve světě, co jsme si kreslili předtím. To je to, co říká Balasulam. Balasulam říká, po první restrikci, ta čtvrtá behina, behina dalet, kterou máme zde pod taburem, behině dalet
bylo zakázáno být nádobou pro vyšší světlo a byla opatřena masach, takže zde máme část, která se říká Roš. A to je tou, která pracuje s masach. To znamená, že Balasulam říká, vyšší světlo bylo přitaženo, aby se oddělo do kli malchut. Napišme zde vyšší světlo. Jako vždycky chce naplnit malchut. A masach v kli malchut světlo zastavil a odrazil. Všechno. Odrazil všechno. Pamatujete si? Chci být v kontaktu s tebou. A neradovat se, netěšit se pro sebe. To je to, co ten host říká hostiteli. A těmito údery zivuk MDHK chce stvořitel mít kontakt, vstoupit v kontakt se stvořením a také stvoření chce být v kontaktu se stvořitelem, ale pokud přijmu všechno, co mi dává, nepřijmu nic, protože budu chtít jenom přijímat a on bude jenom dávat. Takže zivugem, odmítáním tím, že právě nechci, právě tím, začne být spolu v nějakém vztahu a začnu pracovat nad svým přáním. A těmito údery, které byly na masách v Behině Dalet, se pozvedlo světlo Orchozer výše do úrovně Keteru. To znamená, že odmítl všechno světlo, zaprvé, které mu hostitel dal, a později to umožní přijetí pro dávání, to znamená, že stvoření díky tomuto zivugu začne přijímat vnitřní světlo. To znamená, že přijímá v těchto čtyřech chodech Keter, Chochma, Bina, Azer, Anpin. Přijme je všechny, zatímco jeho záměr je dávat. Přinést potěšení hostiteli. To znamená přijímat kvůli dávání. Tak a zatímco vlastně on přijímá do toho všeho, zatímco Malchut je neustále omezena. A co nám zůstane? Zůstane nám celá tato věc, což je vlastně 80%. Vlastně je to 99,99%, pokud bychom chtěli být přesnější, do kterých stvoření nepřijímá. 80%, protože záměr byl 20%, protože ta kalkulace v Roš je 20%, takže mohu přijímat ve 20% a zbytek, který zůstává. A všechno to, co zůstává, tomu se říká. Tomu se říká Or Mekiv, obklopující světlo. A řekli jsme si, že toto světlo, to obklopující světlo, Or Mekiv, že to je stvoření, které cítí, že ho chce hostitel naplnit a hostitel mu říká přijmi. Ale na druhé straně toto přání zároveň křičí, chceme být naplněna a ta clona cítí tento tlak a to stvoření tomu nedokáže odolat a co udělá? Očistí se, pročistí se. To znamená, že vytlačí všechno světlo ven a vrátí si do svého původního stavu restrikce omezení cimcum. Takže všechny tyto činy, kde stvoření cítí všechny tyto příchutě a odmítne je, dostane se k té restrukci, projde všemi těmi situacemi, všemi rešimot, o kterých jsme se bavili v předchozí lekci, že přijmu, že nemohu pracovat s hostitelem v plné míře, jaký mám vlastně ten otisk těch příchutí. Všechny ty stavy jsou ve stvoření registrovány, zaznamenány. A je to vlastně ten první pokus stvoření potěšit stvořitele. Tím jeho prvním pokusem je toto a tomu se říká Galgalta. Je to ten jeho první pokus, je to prostě jen jméno. Toto je tedy první parcuf z pěti parcufim, které se objeví ve světě Adama Kadmona. Možná malý přídavek, když se bavíme o parcufu Galgalta v souvislosti s parcufim, pěti parcufim Adama Kadmona. Opět zde máme Malchut, Keter, Chochma, Bina, Zer, Anbin a Malchut.
Možná to uděláme jinak, ještě vteřinku. Popíšeme parcův jako, že je rozdělený do pěti behinot, pěti aspektů, pět úrovní hrubosti, oviutu, tloušťky od nuly toho nejmenšího až po 1, 2, 3, 4, takže Galgalt a ten parcův Galgalty. Řekli jsme si, že je to pět parcufim Adama Kadmona, který se vlastně objevují nad pěti úrovněmi oviotu hrubosti v naší behyně Dalet, jednom přání, které bylo stvořeno, takže Galgalta, to je parcův, který se objeví nad oviotem behyny Dalet, ano, tedy oviot hrubost behyny Dalet. Později uvidíme určitý pořádek všech ostatních parcufim, které se objeví, a také se budeme bavit o režimot, možná to více rozvedeme, možná že ne, já myslím, že to stačí pro teď. Jenom doporučuji všem, nakreslete si to, jednoduše si to kreslete a snažte se sledovat Bala Sulama a nepřemýšlejte nad tím, ale předtím jsme studovali to a teď studujeme toto. Ne, teď studuji toto. To je ta nejdůležitější pravidlo, číst, co říká Bala Sulam a být s ním, sledovat ho, být v tomto parcufu. A nad každým koudou emocí, kterou mám, že musím něčemu porozumět, vydržte chvilku, ne? Ne, já to chci cítit. My se bavíme o těch nejvznešenějších a našich nejpokročilejších stavech a jednoduše chceme při tomto studiu, když máme společný záměr, aby nás, na nás zářilo obklopující světlo a pomohlo nám vzrůst v úrovních žebříku Rešimot a přivedlo nás k pokročilejším stavům k duchovnu. Mašo, otázky? Já to cítím stejně, jako když ke mně přijdou synové a požádají mě o čokoládu, přines nám čokoládu a já jim přinesu jednu tabulku, a jim řekla, že jsme chtěli dvě, můžeme mít dvě. Já nebo, jako to říkal minulý týden, Oren, že dvě otázky jsou na něj moc, raději, že udělíme jednu a tu další později. Takže otázka z UK. Moše kreslil tyto věci, jak máme zatímco posloucháme tohleto kreslit a také přemýšlet nad tím záměrem. Zatím, jak máme přemýšlet nad záměrem, zatímco něco kreslíme. Také jsme doporučili jet na kongres. Co pak je s tobou, Johne? Ty můžeš pokračovat, dokončit to, co řeknu. Johne, já jdu společně s tím učitelem. Celá tahle věc je simulací, kdy začneme být studenty Rava. Já, Lior, tady děláme takový simulátor. Uvidíte to na kongresu, kdy budete s Ravem, on bude kreslit a bude něco říkat a my budeme číst a budeme společně s ním, my musíme být společně s ním ve všem, všechno si kreslit to, co on kreslí. Je to jako když řídit kolo. Buď to se můžete koukat ze strany takhle, anebo budete šlapat sám. Takže zkuste to a držet se záměru za tím, co to dělá. Další věc, co se týká záměru, jak ho udržet, opravdu ve vztahu ke všemu, co děláme, i když kreslíme, dokonce i situace, kdy je to mnohem těžší, je tu další příklad, který dává Raf Lightman a který často opakuje a je velice hmatatelný a jasný a můžeme s ním pracovat. To je příklad matky nebo otce, ale u matek více. Když dítě, nedej bože, je nemocné, pak nezáleží na tom, co dělá, co bude dělat během dne. Vždycky vzadu v mysli je ta myšlenka a je velice silná a velice jasná a je velice dobře cítit a vždycky myslí na blaho dítěte a my musíme dosáhnout takového stavu. Jak toho dosáhneme, to je jiná otázka. Otázkou vlastně je, jak toho, ten záměr udržíme za tím, co dělám cokoliv jiného. A opět tuším, že k tomu potřebujeme přátelé, ale všeobecně takhle vypadá ten všeobecný obraz, pohled. Mám tady otázku od Maji z Paříže, doufám, že jsem to pochopila dobře. Během tohoto celého procese vývoje kli a na práce toho světla uvnitř něj, může to být situace, kdy je tu nějaká přestávka v určitém bodě, nebo kdy to světlo třeba couvne, jakoby vrátí se, nebo že by se někdy zastavilo. A jak můžeme něco takového zaznamenat? Dobře, stručně, ten proces sestupování se zhora dolů, když studujeme, jak jsme to studovali v úvodu k moudrosti kabaly, je to proces, ke kterému dochází automaticky.
A to znamená, že je to příčinou a následkem, jako důsledek toho činu světla na kli. A to znamená, že to nikdy jakoby se nezastaví, vždycky to pokračuje. Zkuste si to představit, jako když máte tu loutku, kde máte ten klíček a zatočíte s ním, natáhnete ho a ono začne chodit. A on v našem případě teda se zastaví, ale v tomto případě je to vlastně tak, že je to až do té doby, kdy vlastně člověk, ten bod v srdci, vstoupí do toho procesu a pak se začne pak se stane tím partnerem v tomto procesu. A pak opravdu se můžeme bavit o tom, že třeba se nějaké formě, v jakém my se účastníme tohoto procesu, kdy dojde k nějakému zpoždění, nebo se to pozastaví, ten proces, ale při tom sestupu ze zhora dolů, tam se to děje automaticky zcela hladce. Ještě další otázka, než budeme pokračovat. Dvě otázky, které se k tomu vztahují. Takže se zeptám na obě. Nick z Londýna se ptá, proč tomu říkáme vyšší světlo? Je tu nějaké nižší světlo? A Roberta z Německa se ptá, co je tento sestup světla? Jak to světlo sestupuje dolů? Prvé, to vyšší světlo, ta vyšší světla. Víte, ta slova nemyslíme tím, jakoby světlo ze zhora, jakože na mě svítí něco ze zhora, nebo ze spoda, já nevím, třeba Lyrův telefon, tady svítí ze spoda, ta jeho obrazovka. My se nebavíme o tomto. Vyšší znamená, že to stvoření cítí, že k němu přichází potěšení, světlo z vyššího zdroje. Vyšší znamená, že mu předchází, to znamená, že to síla dávání, kterou stvoření cítí jako nekonečnou a vznešenou, a proto tomu říká, že je vyšší. Je to určité rozlišení, které je provedeno tím stvořením. A co je ta další otázka? Jo. Co to znamená, že se stupuje se zhora dolů, že světlo se stupuje ze zhora dolů? My se bavíme přesně o tom, o objevení se parcufem, přesně o tom se bavíme. A Roberto, vidíš všechno tohleto? Jenom vteřinku, vrátíme se nazpátek k našemu parcufu a samozřejmě k našemu záměru. Parcuf, namalujeme si ho takto. Takže co se stane v Galgaltě? Pamatujeme si, toto se jmenuje tabur, toto P, TP. A toto je ta. Toto je ten můj záměr dávat hostiteli. Celý tento proces, který, jak si pamatujeme, vlastně k čemu tady dojde v tom parcufu, v tom prvním pokusu stvoření naplnit stvořitele, myslí si, že vlastně může dojít k tomu zivugu na tom všem, jde do všeho, že sní všechny ty chody, zkusí to a jak si pamatujete, když dojde na tu čokoládu a banán, Lyra, když bych tohleto si vzal, tak bych vlastně nesplnil ten záměr. To znamená, že si řeknu, zastavím to, omezím to, přestanu. Pokud ochutnám tyto chody, bude to jenom proto, abych potěšil Lyra. Takže co udělám? Vidím, že to nedokážu na 100%, ale Lyra mi říká yes, ale já řeknu, pokud to sním, pokud to nebude ze 100%, že to jim kvůli Liorovi, prostě to nechám na stole. A takovým způsobem jsem určitým způsobem v ekvivalenci, alespoň od něj nepřijímám. Co z tohoto stvoření všechno získá? Tento parcuf? Ano, pročistil jsem prázdný, takže opět porozumějme tomu, jaký prospěch je z celého tohoto sestupování a z toho budeme schopni porozumět tomu, jaká je podstata procesu sestupu ze spora nahoru, což je vlastně zrcadlový obrázek toho sestupu ze zhora dolů. Duchovno, v souladu s pravidlem, odložme to pravidlo prozatím stranou. Duchovno,
v podstatě cítíme ho tak, nebo ho dosáhneme způsobem takovým, že máte čím dál tím více a více rozlišení, které shromažďujeme, které spojujeme a neustále vidíme ten stejný obraz, stále. Ale ta naše schopnost vidět více detailů, podrobností v tomto obraze roste. Cítíme mnohem více detailů v tom samém obraze. Takhle se o tom bavíme, když zestupujeme ze shora dolů. A co říká Rabaš o celém tom vývoji, duchovním vývoji? Je to jako u člověka, který má nějakou autonehodu, a nyní leží na zemi v bezvědomí a realita zatím pokračuje. A to je náš stav v porovnání s duchovnem a pak postupně nabývá vědomí a pak si začne představovat, možná, že máme nějakou tu bílou, bílo-černý nějaký obraz a ten postupně začíná být barevný a zvuky a hlasy a ten obraz je čím dál tím více jasnější. Takže takto si můžeme představit naši duchovní evoluci. O každé se jedná o ten stejný obraz, stejné duchovno, ale pouze přidáváme větší hloubku. Takže naše schopnost dosáhnout duchovna takovým způsobem, či způsobem, jakým dosáhneme duchovna, to je výsledek toho, co studujeme zde. To znamená ta rozlišení, která jsou akumulována a jaký je prospěch z toho pročištění tohoto parcufu, nyní ta jedna malchut má uvnitř sebe, jak Moše nakreslil, všechna tato rozlišení, která se v ní objevila, není to něco, co by zapomněla. Toto jsou rozlišení, které nyní obsahuje uvnitř sebe, cítí je v sobě a výsledkem toho může pokračovat dál a může akumulovat více a více rozlišení, více a více parcufim, které se objeví brzy, uvidíme, jak k tomu dochází. Ale všeobecně odpověď na otázku je tak, jaký je prospěch z toho pročištění, jsou to rozlišení, které Malchut stvoření akumuluje během svého sestupu ze zhora dolů. Ano, snažím se být v kontaktu s Liorem, s hostitelem a mojí myšlenkou je být v tomto záměru celou dobu a nebyl jsem si vědom ale svého přání, že jsem v područí takového nekonečného potěšení této tyčinky čokoládovo-banánové se zmrzlinou. Opět mám teď rozlišení a získám z toho to, že znám své přání, znám své meze, mám památku, vzpomínku na tento proces, kdy jsem to chtěl a selhal jsem. A vlastně celý tento proces ze zhora dolů je toto sestupování, to je to místo, kde stvoření objeví to své přání do plné míry. Ten nedostatek úspěchu a ty pokusy a rozbití. A takový proces, kdy to stvoření připravuje celou tu cestu, nebo to světlo připravuje celou tu cestu pro ten vlastně vzestup. A tento sestup, tomu se vlastně říká ty rešimot. A pokaždé, když stvoření zopakuje ten pokus potěšit stvořitele na všech úrovních, pak jde do těch různých částí svého přání přijímat a odhaluje to své přání do své hloubky, do největší hloubky, co je to za přání, které ve mně stvořitel vytvořil. A tak vypadá prostě ten proces. Řekli jsme si, že stvoření prošlo celým tímto procesem toho parcufu, tomu se říká Galgata. A co se děje dál? Prvé bychom měli vědět, že Behina Dalet nemůže pokračovat v práci, s tímto za těchto podmínek nemůže zůstat, jak se budeme učit znovu a znovu, protože to není vlastně realizace myšlenky stvoření, takže přezkoumává, jak může znovu vstoupit do kontaktu s hostitelem a vezme tedy ten nižší ovjut, tu třetí hrubost a začne s ní pracovat. Takže co se stalo předtím, tak jak to Moše předtím nakreslil, je, že to světlo opouští parcův behiny Dalet, tu čtvrtou behinu, a vrací se do P, kde je Masach Guf. Ještě jsme se o tom nebavili, ale to je Masach kde Guf, ale to je ten Masach P. A zde je provedena nová kalkulace,
na nové úrovni hrubosti a objeví se nový parcův. A je to parcův, kterému se říká Ab. Brzy si o něm přečteme, ale možná by si chtěl něco dodat dalšího, Moše. Ano. Opět je tu otázka, proč pokračovat. Viděl jsem, že toho nejsem schopen, snažil jsem se, zkusil jsem to, udělejme to jinak. Mám těchto pět chodů na stole. Takhle vypadá v duchovnu stůl, takže máme pět chodů na stole. Pět druhů potěšení, kterými můžu dávat Liorovi. A tady je Moše a tadyhle je Lior. A já se snažím dosáhnout spojení s Liorem a teďkon, abych mohl pracovat s Liorem nebo ho potěšit, přijímat prodávání můžu v tom, tom, tom a tom, ale zde, u tohoto chodu, jsem nebyl úspěšný. Tak, proč pokračovat? Selhal jsi, teď nemůžeš pracovat s tímto přáním, takže co udělá? To stvoření si nyní řekne, dobře, s touto částí, s tímto největším přáním, největším chodem, s tím nemohu pracovat, nebudu pracovat. Ale mohu pracovat v těch ostatních přáních, v nich ho potěšit, ve všech těch ostatních částí, vyjma tohoto přání. Vyjma tohoto velkého přání, kterým je přijímat pro sebe. To nemohu prozatím napravit a na takové úrovni, na které pracuji, že pracuji pouze s těmi čtyřmi částmi mé vůle přijímat, to je vlastně ten další parcův, parcův, kterému se říká up. Takže znova, tak jak jsme si kreslili předtím, máme parcův Galgalta, ten se pročistí, je vyprázněn a nyní je vytvořen nový parcův, možná trošku podpe, v tom místě, kde je chaze. Takže objeví se nový parcův, ale na nižší úrovni chceš pokračovat. Takže znovu, první parcův je Aviutu Dalet, čtvrté úrovně hrubosti. První parcův, o kterém jsme se bavili, o jeho hrubosti, ten je Aviutu Dalet, čtvrté úrovně hrubosti. A ten druhý parcův je úrovně Gimel, to znamená třetí úrovně hrubosti, takže napišme to jinak, napišme zde 4 a tady 3, pokud se bavíme o hrubosti. Takže ten první parcův, co do hrubosti, to je 4 a ten druhý je hrubosti 3. Takže tomuto parcufu, té 4, se říká Galgalta a druhému parcufu se říká Ab. Nechceme se dostat do toho, co tato jména znamenají, ale mají určitou spojitost s gematrií a kalkulací světla a kly. Ale dejme to teď stranou všeobecně, pokud se bavíme o tom tím nejschematečtějším způsobem objevení se pěti parcufy Adama Kadmona, tak takto. Prvním parcufem je Galgalta a tím druhým je Ab a rozdíl mezi nimi je jiná hrubost, se kterou Malchut pracuje. Tak jak vysvětlil Moše, proč je to nová kalkulace na třetí úrovni hrubosti, protože nyní ta moje volba je buď neudělat nic, anebo dávat, jak je to jenom možné. A snažím se dávat s tou hrubostí 4. A to je svět sám o sobě. To je určité vnímání reality. Byl jsem tam, snažil jsem se dávat na úrovni 4, nemohl jsem. Nyní teda začínám pracovat s novým Oviutem. Není to něco nižšího, menšího, ne, je to něco jiného, je to jiný svět. Je to jiná vlastnost. A tato nová vlastnost, s tou začínám pracovat a zde také se snažím dělat maximum, snažím se pracovat s ní, jak nejvíce je to možné. Je to jako, když máte celé přání a snažím se ve všech těch svých přáních, v těch částích mít spojení s hostitelem. Je to jako, když máte tu obrazovku s vysokým rozlišením z miliony barev a vysoké rozlišení a najednou
se rozhodnete, že s částí nebudete pracovat, že neužijete část těch přání, že ne, je to stejné jako říct, že neužijete velkou část svého hardwareu. A jestli si pamatujete, bývaly takové ještě kdysi dávno ty obrazovky s pár, s čtyřma, třema barvama a takhle to prostě pracuje. To rozlišení bylo prostě nízké. Já si pamatuju, když jsem hrál ty hry, když mi bylo 12 let, co jsem měl? Sinclair? Já ne, já jsem měl, nevím, nějaký ten první počítač. Já si pamatuju, že jsem se koukal na ty pixely, na ty čtverečky a zdálo se mi, že to nejsou prostě čtverečky. Já jsem prostě opravdu to vnímal jako celou realitu. Doplnil jsem si tyto chybějící části. Ale dneska, když se podíváme na ty čtverečky, tak to vypadá hrozně. Jak to vypadá hrozně. Ale vypadá to jako prostě nějaký retro. Co se snažím říct, že je to stále ta stejná věc, ale pouze nižšího rozlišení. A to je ten druhý parcův. Nyní budu pracovat v maximálním dávání, opět je to stejný proces. Nicméně, pokud předtím to stvoření přijímalo, docházelo k těm zivugim na úrovni P, jinak řečeno v ústech, nyní k tomu zivugu ve vztahu vůči tomu parcufu Galgalty. K tomu dochází na místě, kterému se říká chaze, v hebrejštině jinak hrudník. Takže tohleto je místo toho chaze a zde se objeví teda nový P. Proč? Protože namalujeme si stejný diagram jako předtím. Pokud mám celou úroveň kli a přijímám všechny chody, dávám Lirovi potěšení v té plné míře tohoto stupně v pěti potěšeních, pokud se mohu těšit pouze ze čtyř chodů, takže minus jeden, pak dávám Lirovi potěšení ve všech úrovních vyjma toho posledního. Takže zde se objeví ten nový parcův, kterému, jak jsme řekli, říkáme ab. A stejný proces pokračuje, nicméně se jedná o jiné vnímání reality. Znova přichází přímé světlo, or yashar, a pak zase or chozer, odražené světlo, máme vnitřní světlo, or pnimi, až do taburu. Tabur je to místo, které je sdílené, to je vlastně ten pupík nebo to centrum. A opět to stvoření vidí, že nemůže v něm opět dávat, že cítí toto velké přání behny dalet, té čtvrté fáze, která v něm hoří. A opět se to objeví to světlo okolní, které říká, pojď, vem si všechno potěšení a opět dochází ke stejnému procesu a dochází k tomu, že se opět pročišťuje, vyprazňuje se a opět se vrací zpět k tomu, co známe předtím jako ten stav toho omezení. Možná bychom si mohli promluvit o Rešimot, možná bychom si mohli přečíst to, co říká Bala Sulam o Ab. Takže se podíváme na to, co píše Bala Sulam o parcufu Ab. A poté, po objevení se parcufu Galgalta, se zopakuje ten stejný zivuk DHK na masach postavený v kli Malchut, který má pouze aviut tloušťku Behiny Gimel. Třetí Behiny, jak jsme si namalovali zde. To je to, co má ten nový parcuf. A pak se na něm objeví pouze úroveň Chochma, Roš a Guf, neboť nepřítomnost masach v aviutu Behiny Dalet způsobí, že má pouze čtyři kelim, Keter Chochma Bina, Tiferet, proto má Orchozer prostor odjít pouze čtyři světla, Chaya, Nešama, Ruach a Nefesh, postrádají světlo Jechida a tomu se říká zivuk té třetí Behny, takže jedno světlo chybí. A tomuto parcufu se říká Ab de Ak. Ab ze světa Adama Kadmona. Následně se zopakuje ten stejný zivuk DHK na masach kli Malchut. Měli bychom přečíst o těch následujících parcufech?
Tak Balasalam vysvětluje objevení se následujících parcufin, které se dosud neobjevily na našem nákresu a říká toto. Následně, to znamená po objevení se Ab, se zopakuje ten stejný zivuk DHK na masach v Kli Malchut, který má pouze ovijut tloušťku druhé behiny, behiny Bet, takže máme nový parcuf, který pracuje na úrovni druhé ovijutu číslo 2. Takže to bylo tak, že ten předchozí pracov se na té třetí úrovni ovijutu pročistil a objevil se ten další s ovijutem tloušťky 2. Takže i na něm se objeví 10 sefiro, troš a guf, pouze úrovně biny a tomu se říká parcuf sak de ak. Chybí mu dvě kelim, zer anpin a malchut, a takže má tloušťku pouze té druhé behiny a chybí mu dvě světla, chaja a jehida. V souvislosti s tím poté, co ten parcuf sak se objeví, objevují se nový parcuf, dojde k zivuku DHK na masách, který má pouze ovijut tloušťku behiny alef. Ten parcuf behiny bet se pročistí a objeví se nový parcuf s ovijotem behiny alef. A tak se objeví 10 sefirot, troš a guf na úrovni tiferet a postrádá 3 kelim, binuzer, ampin a malchut a 3 světla, neša, machaja a jehida, které chybí také. A má pouze světlo ruach a nefeš, která jsou uděná do kelim keter a chochma. A tomu se říká parcuf ma a bon de ak. Pamatujete na ten obrácený vztah mezi kelim a světly? Bala Sulam vysvětluje o těch dvou posledních parcufem společně. Podle našeho diagramu se budeme bavit o 5 parcufem, které se objeví cestou příčiny a následku, jeden po druhým, po každé s tou menší tloušťkou, hrubostí. Behiny Dalet, behině Gimel, behině Bet, Alef a Šoreš. 4, 3, 2, 1 a kořen. Každý má své jméno. Galgalta je první parcov, Ab je druhý, Sak je třetí parcov, Ma a Bon jsou čtvrtý a pátý parcovy. Každý z nich prochází stejným procesem, tak jak jsme si vysvětlili. Světlo přijde, co na ho odmítne, kalkuluje, na kolik může dávat, vejde vnitřní světlo, když vnitřní světlo je přijato, tak je to okolní světlo tlačí na tabur, parcův se pročistí a důsledkem toho dojde ke kalkulaci na novém parcufu. O co vlastně tady jde? Jde o to, že to stvoření chce v podstatě přezkoumávat sebe. Toto je skutečně pravé kelim, toto je jeho přání. A stvoření provede restrikci, nechce použít toto přání, ale chce prozkoumat toto velké přání, toto své velké přání. A to ve vztahu uči všem těm chodům, se kterými může pracovat, potěšením, se kterými může pracovat. Chce vidět, že mě chce hostitel dávat na úrovni keteru a jak ho potěšit. Co teda uvidíme, když bychom si to přiblížili? Co tady máme? Co zde máme za věc? Tady je vlastně tabur, tato hranice, a to tady, v podstatě udělám tady takový nákres. Tady máme všech 5 parcufim, u kterých se stvoření snaží s nimi pracovat a pracuje s nimi ve vztahu vůči jeho přáním. Pamatujete si, máme tu keter, chochma, bina, zerampin. Takže pracuje s těmito přáními, je to opravdu jenom úzká linie. Snaží se vlastně, je to v podstatě tak, že jsem teď já, malchut, a nemohu pracovat tak, že bych přitahovala něco do sebe, ale pracuji nad sebou, jenom v těch malých potěšeních, ale to, co na mě čeká, podívejte se, co na mě čeká, jaké ohromné přání a potěšení, které se zde musí objevit a já si ani nejsem vědom toho, co to je. Takže celý tento proces
jenom dokončuje tato čistá přání, u kterých jsem schopen pracovat nad sebou, v úplném sebeanulování a pouze proto, abych měl spojení se Stvořitelem. A do nějaké míry mám s tebou spojení v něčem malém, třeba sklenička vody nebo něco, já nevím, lístek petržele, něčeho takového pro mě malého, ale těch opravdových chodů, toho opravdového chodu se nedotknu. Co vlastně jsme získali z této práce se všemi těmi parcofim? Snažil jsem se naplnit, selhal jsem, takže jsem šel k tomu menšímu jídlu, zase jsem to zkusil, zase jsem selhal a zase ještě k menšímu, až jsem prošel všech těch pět chodů a objevil jsem, že to je ono, tohle to je to moje maximum, jak se snažit potěšit hostitele. Takže všeobecně je to stejná odpověď. Tento proces sestupování se zhora dolů, pokud si pamatujete na první semestr, bavili jsme se o procesu, kde stvoření, které bylo stvořeno, jak stvořitel to stvoření jakoby od sebe oddálil, až do místa, kterému se říká náš svět a při tomto procesu toto stvoření nebo toto přání nashromažďovalo více a více rozlišení o tom, kdo je ve vztahu vůči tomu stvořiteli. A tomuto procesu není konec s tím objevením se těchto parcofy a čím více vlastně pokračuje, tak jak řekl Moše předtím, to přání se otevírá, poznává sebe do větší hloubky a výsledkem toho je to, že se vzdaluje dále a dále od stvořitele. Uvědomuje se, nakolik je vzdálenost stvořitele, ten rozdíl mezi ním a stvořitelem, tu mezeru, a když rosteme ze spoda nahoru, kdy je odhaleno duchovno, je odhaleno v této mezeře. A co se stane, co je mimořádného na objevení se těchto pěti parcofim, a to je skutku ta malchut, která zůstává prázdná. Zůstává prázdná bez světla, tato zcela zásadní část, pokud účelem je realizovat myšlenku stvoření, pak tato myšlenka musí být realizována především tím, že bude tato část naplněna světlem. A teď, poté, co se objevilo těch pět parcofim Adama Karmana, minimálně víme o tom, s čím můžeme pracovat, což je něco velice malého a s čím pracovat nemůžeme. A při tom zbytku toho sestupování možná se o tom budeme bavit v příští lekci. Tedy se dostaneme víc do té práce malchut. Ještě jedna věc, než se přesuneme k otázkám. Vlastně to stvoření odhalí, že v každém druhu těchto chodů odhaluji, nakolik mohu přijímat pro sebe, abych využil toho hostitele. A pak, když mě to zablokuje a snažím se ještě menší chod, abych měl nějaké spojení se s tím hostitelem a stvoření vždycky objeví tyto stavy, objeví svou slabost vůči tomu hostiteli, kterou má a nakolik potřebuje spojení se stvořitelem, nakolik to přání odhaluje to, že je to vlastně velké monstrum, které chce jenom přijímat a pokud by kdy dávalo, opravdu dávalo hostiteli, tím, že bude přijímat toto světlo do tohoto přání, pak toto přání vyžaduje nějaký trik, nějaké spojení, prostě spojení se stvořitelem. Jak bych to řekl, musí se kalibrovat, aby toto přání skutečně chtělo světlo, protože právě nyní to stvoření začíná cítit minimálně v těch prvních pěti rozlišeních, v těch prvních pěti fázích, že toto přání, pokud prozkoumá, co tam je, víte někdy, třeba v životě páru nebo ve vztazích, prostě je lepší, když některé věci necháte pod kobercem. Protože kdybyste se prostě do toho zahrabali, tak Bůh ví, co by se stalo. Proto stvoření začne zkoumat toto přání a to je velice zvláštní proces, kdy světlo se tam začne objevovat v nějaké části toho přání a stvoření začne pracovat s různými částmi a začne objevovat, ve kterých částech může dávat a zde toto přání objevuje tedy systém světu, celou existenci, celou duši Adama Harishena, toho prvního Adama, a zde začíná teda, tam začíná ta práce. Já se trošku
omezím, abych už víc tolik nemluvil. Asi začal jsem tolik věcí, které se musí vysvětlit, takže já se vyvaruji toho hovoření o Rešimot. Řekněme, že toto je teda obrázek, který zde máme, a nezapomeňme hlavně na to, proč to děláme, proč studujeme. A nezapomeňme také na Mašu. Proč to poslouchám, proč to dělám, tohle to jsou otázky, které trápí teď nejvíc našich studentů, ale máme zde pár otázek. Student z UK se ptá, proč si nepamatuju nic z tohoto procesu, kterým jsme prošli? Proč si nepamatuju nic z tohoto duchovního procesu? Dobře, co to znamená, že si to nepamatujeme? Já nevím. Ve stavu, ve kterém jsme my, opravdu nemáme vzpomínku, nemáme na to záznam, ale kabalisté říkají, že každý z nás má rešimo, což znamená určitý záznam ovnitř, určitý druh genetické, spirituálního, nějaké náboje nebo informace, která je postupně v nás objevována, jakoby otevírána. Proč je v nás zatím skrytá, proč s ní nemáme kontakt, spočívá v tom, že při tom sestupu z toho duchovního světa dolů do našeho světa, pod machsom, pod barioru, tak jak tomu říkáme, jednoduše existujeme v takové realitě, kdy, co se týká těch vlastností kvalit, to je vlastně jedno velké zvíře, které není dostatečně silné, aby dokázalo popsat, co je mezi námi, a tím duchovnem nemá schopnost dosáhnout nebo obsáhnout cokoliv, co se týká duchovna. A velice dobrý příklad na to je, vždycky říkáme to, takový příklad, že je to jako vysvětlit člověku, který je odmala slepý, vysvětlit mu, jak vypadá červená barva. Takže to je ta situace, ve které my se nacházíme, ale pokud se objeví v nás ten bod v srdci a začne nám posílat takové jakoby nápovědy, možná takhle bych to řekl, dá nám odtamtud trošku záření, odtamtud se v nás probudí to rešimot a začneme ho rozvíjet a objevovat ho v sobě více a více emocí a záměru. Také se to budeme učit zde na diagramu, že vlastně to světlo Einsof prochází celým tímto systémem, řekněme to takhle, přes čtyři fáze do Galganty a Ab a do Sák. A to nejsou jenom parcofim, z toho se stává systém se světlem, který napravuje nádoby naše přání přes systémy a pak později to světlo naplní a kelim to předávají dál do těch všech těchto systémů až do našeho světa. A dokonce, i když si nepamatujeme, co to znamená, že si nepamatujeme, neznamená to, je to jako by, že necítíme, není to jako, že jsme včera něco zapomněli. Tohle je něco věčného, to existuje stále. Je to jako část nějakého stroje. A já řekněme, já jsem, víte, máte tady tu přístrojovou desku, kde máte ty budíky, která ukazuje rychlost, a já jsem, dejme tomu, jako ten tachoměr, a všechno mě to ovlivňuje, celá ta mašinérie, a já to musím znovu objevit, čím, těmi rešimot, záznamy z toho sestupování. Víte, jako to, je to jako ten příběh o Henselindě. Já se opravdu snažím zapomenout na tento příběh od té doby, co jsem ho poprvé slyšela. Je to nějaký příklad s tím, že dává drobečky na nějaké cestě a ty rešimot jsou jako ty drobečky, akorát, že my na té cestě naspět máme svobodnou volbu, nezávislost, vědomou spolupráci, nezávislé to přání. Zatímco při tom sestupu se zhora dolů, to byl proces, který způsobil světlo a stvoření je nuceno takto konat a jak je tlačeno to, takto postupovat, tak sbírá ta rešimot a všechno vlastně, co děláme v tomto světě, všechno, co se nám děje, všechno, co si myslíme, všechno, co chceme, způsob, jakým vaše tchyně. Kdo položil poslední otázku? Student z UK. Řekněme třeba Frederick, ale pravděpodobně to bude John. John má určitě radost, že používáme jeho jméno. Takže tchyně Johna, všechno, co se ti stane, výsledkem je tohoto systému a můžeme ho nazvat, není nikoho jiného kromě něj. To je celý tento systém a my musíme si uvědomit ty činy stvořitele v nás. Rav to krásně popsal v posledních dnech, že všechno, a může to být i fakt, že dýchám, že myslím, moje tělo, moje buňky, všechno, co je ve mně,
všechno je tam díky tomu, že stvořitel světlo mě ovládá, systémy mě aktivují. Není to o zapomenutí, ale o znovu cítění. Mohu vidět jednu otázku, Jessica ze Španělska se ptá. Mnohokrát se studenti ptají, kde jsme v tomto systému, takže ona se ptá, pokud neví, jsme nikdy nevěděli, kde jsme v tom duchovnu, pak proč je zapotřeba všechny tyto systémy studovat? Anik z Londýna se ptá, proč bychom se měli učit takové diagramy, když máme cítit to, co studujeme? A znova, já mám prostě problém s dvouma otázkama naraz. Proč musíme studovat, když se v tom nikdy neshledáváme? Dobrá otázka, řekněme to takhle. Pokud si pokládáme takovou otázku, pak předpokládám, že minimálně v někom z nás je nějaký pocit, který mi říká, že to pro mě má smysl, že je to něco, co se mě týká. A to je důvod, proč se učíme o těchto systémech, proto, abychom toužili být v nich. Musíme si uvědomit, že knihy, které pro nás kabalisté zanechali, texty, které kabalisté nám nechali, například ten úvod k moudrosti kabaly, který napsal Balasulam, v našem světě, pokud je něco, co má co společného s duchovným, pak jsou to tyto knihy. Čtu tyto knihy vlastně. Když čtu tyto knihy, čtu o stavech, kterými moje duše projde, když půjdu ze spoda nahoru. Pokud studuji a podle vašich otázek, podle té otázky, mám tento pocit, že je tu něco, co tam ode mě září, něco, co je na místě, co se ke mně vztahuje, možná tomu ani nerozumím, ale cítím to. A pokud studuji tyto věci s tímto přáním, s touto modlitbou, s touto žádostí, cítit to, tak to je přesně ono, protože světlo na mě pracuje, a začíná na mě pracovat. A samozřejmě také si to uvědomím, že to jenom ze spojení, ze silného spojení mezi přáteli, kteří studují společně se mnou. A také k Jessice. Fakt, že objevujeme všechny tyto světy, parcifujeme všechno včetně všeho, je uvnitř člověka. Objevujeme všechno uvnitř nás. Bavili jsme se o tom v lekci o vnímání reality. Všechno je uvnitř vás. Nyní se bavíme o systémech, ve kterých je odhalena ta struktura, která se říká duše Adama Harishona. A uvnitř této struktury, ke které jsme všichni spojeni, také i Jessica, která to odhalí a bude cítit také sama. Takže tato struktura je jedním kli, kterému se říká Malchut, což jsme my. A toto kli, toto jedno přání, které touží cítit stvořitele, poprvé, kdy to ucítí, je na kongresu. Tam spojení mezi námi začne najednou cítit a tento pocit se nám začne stát takovým jasnějším. Tak to je jedna otázka a teď Nikoj. Kabalisté vždycky kreslili nákresy. Dokonce už od dob před Arim existují velice staré nákresy. Proč? Je mnoho důvodů. Proto já zmíním dva z nich. Proč? Protože nám to dává určitou orientaci, možnost orientace do určitého stupně. Něco nahoře, něco dole, že tohle, tento parcov, se to přichází odtud, vychází tam. Bez těchto nákresů bychom slyšeli jenom taková slova. A zde nám to dává určitý pocit toho, kde se nacházíme, že toto je tento svět, přichází odtud, jde tam, různá jména, která jsou velice důležitá. A Balasulam říká, že on zmiňoval slova, která měla spojit také s jeho duší a to je velice důležité, to za prvé. A za druhé, já nevím. Prostě jsem v koncích, mám učitele, máme učitele
A všichni a kabalisté, když to teď nyní necítím a ego mi říká, že dej pokoj tady s těma prostě nesmyslema, já půjdu s těmi učitelmi a mým učitelem je Raf Lightman a jak jemu doporučil Rabaš a jemu Balasulma a tak dále, je zapsat si ty věci a dělat si nákresy a nechci být chytrej, znám své ego, protože vím, že mě nepřivede k ničemu dobrému, já chci přijmout mysl kabalistů a to je důvod, proč udělám všechno to, co oni mi říkají, že dělat mám. Přezkoumávám, kam mě to přivede. Teď jak to přezkoumám? Přezkoumám to jako vědec, bavili jsme se o tom, že tomu se říká víra v mudrce kabalista, on něco doporučí a já nyní přezkoumám, co to udělalo s mém přáním, pracuji nad ním, budu si dělat takhle, budu se koukat na Liora, jak bude dělat nějakou komedii, anebo s ním tu křestovou polévku, s něčím. A pak přezkoumám, co se uvnitř mě děje, jaké mi to přináší záměry, přístup ke studiu, kde jsou později mé myšlenky, to všechno přezkoumám. A pokud mě to přivede jeden krok vpřed, tak pokračuju, následuji rad kabalistů. A pravda je taková, Liore, může k tomu přidat, že ze všech těch moudrostí, ze všech těch našich moudrostí, tohle je ta nejdůležitější věc, protože opravdu ten bod v srdci, celá tato cesta, všechno, co objevíme, to používáme pouze k tomu, abychom anulovali svoje ego, které jste více a více a více a pokaždé my šplháme nad něj. A to se stává našimi duchovními stupněmi. Ano? Ano. Správně. Další otázka? Nick zde píše. O emocích, které jste právě popsali. Píše. Cítím, že tento vnitřní tlak se ve mně vytváří během studia, protože nerozumím vůbec ničemu. A takhle jsem se ve škole nikdy necítil, takže co mám dělat? A také se ptá na něco velice krásného. Měli bychom také položit tuto otázku. Je tu rozdíl mezi tím studovat o duchovnu a jak dosáhnout duchovna? Jak položil otázku, myslím si, že odpověď mu je jasná. Nechceme se učit teoreticky, abstraktně, víte všechny ty chytrosti a představovat všechnu tu svou vědomost, kterou máme, nějakou akademickou vědomost, tak, jak to studujeme na univerzitě. Moudrost kabaly je velice dobře prověřená metoda, která vezme váš život a vezme ho sebou na nějaké lepší, mnohem lepší místo, než které si dokážeme představit nebo popsat. Včera Right Lifeman, když jsme dosáhli hrobu Balasulama, řekl, to byl včera byl jeho den, kdy odešel, říkal, že jsme opravdu v takových časech, kdy každý člověk, který přijde během tohoto roku k moudrosti kabaly, může dosáhnout realizace moudrosti kabaly. A to je to, čeho chceme my dosáhnout. Nechceme studovat o duchovnu, dokonce můžeme říct, že nechceme ani studovat to, jak dosáhnout duchovna. My jednoduše toho chceme dosáhnout. A všichni společně vynakládáme maximální úsilí na to, abychom toho dosáhli. A ještě něco, co Raf Lightman řekl. Otázky, které pokládáte, musíte porozumět tomu, že každých pár lekcí se u nás někdo zdvihne a řekne, ale co to je, já to chci cítit. A velice staří studenti mají neustále obnovené stavy. Je s námi student, který studuje, velice starý přítel, 17 let Moše, a on je jedním z ním veteránů a opravdu vedoucích takových přátel. A on se stane a zeptá se, ale s jakým záměrem, jak to ucítím? A Raf Lightman vždycky říká, když jsme v duchovnu, myšleno ve spojení mezi námi, ve správné spojení mezi námi, pak každé takové slovo je situace. Jako když matka krmí své dítě, jak krmí své dítě, když ho drží ve svých rukou po porodu. Každé takové slovo je enormní emocí pro ní. A oni říká, nevím, co je to Zeranpin. A každá taková věc vás bere do takového světa emocí. Je to jako hudba. Koukáte se na to a žijete těmi světy a dostáváte se do toho, co říkají kabalisté, jste obsaženi v jeho emocích.
A uvidíte, že to jsou jiné věci, ale prozatím, co je na nás, abychom dělali, je držet se správného záměru. Objevíme, že tohle je to hlavní úsilí, o kterém Balasulam hovoří. Takže bez dalšího prodlužování chceme sem zavolat našeho drahého přítele, našeho hosta, takže před druhou ještě části lekce si podívejme na tu mezihru a budeme zpátky. A vrátíme se. Vnitřní příprava na kongres, 8. lekce. Je pro nás velkým potěšením, s velkou radostí představit vám, našim drahým divákům, naše hosty, Neve a Asafa. Jak se máte dnes večer? Skvěle. Úžasně. Jsme tak vzrušení, že se setkáme se všemi novými přáteli z Evropy. Je to velké potěšení. Jak jste možná zaznamenali, možná ne, ale zaznamenáte brzy. Asaf a Neve excelují v něčem, co si myslím, že je nejdůležitější pro kabalisty, a to je předávat dobrou náladu přátelům, hodně se smějí. A to je vlastně důvod, proč jsme je pozvali. To je pravda. Aby jsme se všichni cítili lépe. Říkáme vždycky pár slov o každém z přátel, kteří se k nám připojí zde ve studiu, takže Asaf má za sebou velké skutky. Všechno, co se vztahuje k anglicky hovořícímu kli, šíření anglicky hovořícím, mnoho materiálu, které používáme, to přichází od Asafa a další přítel. Takže toto je Asaf a dále je tu Neve. A co já vím, možná může přidat, že je to vlastně jedním ze zakladatelů té nejsilnější asi skupiny v Izraeli Tel Avivu. Je to přítel, který neustále sebou bere dobrou náladu a jeho povzneseného ducha a vždycky přidává velkou důležitost a velikost, kterou potřebujeme. A když já jsem začal učit kabalu, Lior byl otcem Akademie kabaly a já jsem začal a nějak Lior mě poslal učit tento semestr úvodu, tak a jako ty, Johne, ostatní, prostě jsem to nechtěl dělat. Nechtěl jsem s tím mít nic společného. A pamatuj si, jak jsem to začal studovat. Měl jsem opravdu pár velice silných lekcí od Rava Leitmana, který všechno vysvětloval se zhora dolů. Všechno jsem si zapsal, tak mimochodem jsme si kreslili, všechno jsem si zapsal jako úplný tupec a vůbec mi to nepomohlo. Ale co mi pomohlo? Asaf, on má úžasnou sérii lekcí úvodu v televizi a já jsem sledoval jeho lekce a způsob, jakým on ten úvod k moudrosti kabaly vysvětluje. A to je velice, ten způsob, jak to vysvětluje, je velice vzácný. A vždycky je tam to úsilí přivést to do toho pocítění, do emocí studentů. Takže hodně z toho, co děláme tady, není od Rava, ale od Asafa, ale jenom pro vaši všeobecnou informaci. Přátelé, všechno, co se dělá společně. Společně s přáteli. To je to, co odhalíte. Není tu jeden velký učitel, ale jsme tu my všichni společně s pomocí jednoty. A s pomocí jednoty předáváme světlo od Balasulama, Rabaše, každému. A vy budete dělat to stejné. Ježišmarit, co řeknu dalšího? Mašo, máme nějakou další otázku, na kterou bychom měli odpovědět? Nebo máme začít mezi sebou s workshopem? Možná pokračujte, začněte a já udělám nějaké přestávky, přeruším vám. Máme tady drahé přátelé proto, abychom se mohli, nebo se chceme bavit o kongresu a náš kongres bude velice mimořádný. Je to také kongres v Evropě. Aha. Dobře, máme otázku. Filippo z Itálie se ptá, jaký je rozdíl mezi posloucháním těchto lekcí a tím, že přijedu na ten kongres? Není to stejné? Filippo, poslouchej mě.
Za týden nebo tak budeme mít milánský kongres a potom budeme mít kongres v Americe, v LA. A tvoje otázce, jestli je rozdíl mezi tím jenom poslouchat a být fyzicky na kongresu, rád bych, aby na to odpověděli Asaf a Neve a vstupe tím do workshopu. Takže začněme s Asafem a pokračujeme Nevem. Řekl bych následující. Rozdíl mezi sledováním jakékoliv lekce, kabaly a být na kongresu je jako... Je to jako, když vezmete všechno, co s vámi udělala nyní lekce, trošku otevřela vaše mysl, poškrábala vám srdce a rozšířila možná vaše obzory. Ale když přijdete na ten kongres a jste v prostředí mnoha lidí, kteří se najednou snaží vyvinout sdílené úsilí, je to jako všechno to, co jste se učili předtím, jako by to bylo přímo vedle vašeho srdce, přímo vedle vašich emocí, jako by nevstoupilo to ještě do vás, dovnitř. A tak všechno, co jste se předtím učil, najednou to udělá ten boom a najednou to do vás vstoupí a zaplaví vás to. Nelze vysvětlit rozdíl mezi tím jen takhle studovat individuálně a tím přijet na kongres a přijmout to. To je zcela jiný způsob prožití a zažití materiálu. Není to tak intelektuální, jak jsme zvyklí, je to prostě nové kli skupiny. Ano, není způsob, jak jsi řekl, že není způsob měřit ten rozdíl, ale vždycky si bereme příklady z tohoto světa. Ale musíš mluvit pomaleji, protože taková jsou tady pravidla. Nikdo mi to předtím neřekl, ale to je pravda, ale jaké je jméno toho přítele, který položil poslední otázku? Filipo, myslí na to, že čeká, jakoby, že tě čeká ta nejlepší schůzka v životě s tou nejkrásnější, nejchytřejší. A teď přijde ta schůzka a oni ti řeknou, že bude přes internet. Abyste plánovali, jak s ní budete, jak ji budete cítit, jak něco dáte. A oni vám řeknou, udělejte to přes obrazovku, zamávejte si, řekněte si ahoj. A to je přesně ten rozdíl, je buď to být v tom s tím, anebo se koukat z dálky a vyvíjet mnohem větší úsilí. Můžete to udělat svému srdci přístupné a být tam, prostě tam být. A odpověděli jsme na to, že jo? No, víc než to. Podívejte se na kongresu. Pamatujete si, že jsme se hodně bavili o workshopech, o faktu, že sedíme v kruhu a v kruhu objevujeme všechno, odhalujeme všechno mezi námi, všechno, o čem se bavíme v lekcích, celý svět emocí, který jsme nikdy předtím nezažili a chceme mluvit, protože stojíme v té skupině desítek, mluvíme jsme ve stejných jazycích, jako ve stejných jazycích, jsme uvnitř toho kruhu pro odhalení světla a máme workshop s Travem Lightmanem. A já bych se rád promluvil o tom, o té formě workshopu, jaký je rozdíl mezi tou lekcí, kdy sedím před Ravem, poslouchám tu lekci, a kdy sedím s přáteli v kruhu. A kdy Rav něco řekne a pak nám položí nějakou otázku a my to mezi sebou vyjasníme. Takže jaký je rozdíl mezi těmi lekcí? Začneme se mnou? Ano, vždycky sebou. Rozdíl je v uchu. Jednoduše slyšíme jakoby přes jiné ucho, zcela jiné ucho. Prostě úplně jiné ucho. Jakoby jste neslyšel nikdy na takové frekvenci, neposlouchal. Budete schopen vidět, nakolik ty věci, co jste slyšel předtím, není slyšíte ta stejná slova, ty stejné věty a vysvětlení, ale najednou mají zcela jiný rozměr, hloubku, protože vy jakoby je slyšíte trojrozměrně. Trojrozměrným způsobem. Já nevím, Raf Lightman vysvětluje o těch duchových světech a to všechno k tomu všemu dochází přes to spojení a najednou se bavíte o vnímání reality a ono to rozšiřuje to spojení. A když slyšíte o té vlastnosti dávání, tak vlastně se to s tím potkává, protože to je to stejné spojení v tom kruhu. Všechno začne mít zcela jiný rozměr. Je to prostě úplně nové čočky. Jiné čočky. A toto ucho, které jsi zmínil, to je vyjádřením úsilí. Před Ravem automaticky se anuluji. Cítím se jako malý a on je velký. To je velice jednoduché. A to úsilí není tak velké,
anulovat se před davem. Ale uvnitř desítek, když přijmete nějakou informaci, tento materiál, a zpracováváme ji jinak, jiným druhem úsilí, přítel, nemusíte ho považovat jako většího, abyste akceptoval to, co říká, musíte vyvinout úsilí. Abyste vymačkal prostě to vaše srdce nějakým jiným způsobem. A proto z toho vyjde jiný produkt, jiný výsledek. A tento jiný produkt je vytvořen, protože všechno, co studujeme o duchovnu, je o spojení mezi námi. Je to nad mým přáním, nad mým egem. A když začnu během, nezáleží na tom, na co se ptá Rafaelman, pokud začnu společně se svými přáteli, všechny tyto síly, pro a proti, a kde je moje úsilí, a začnu objevovat tento oceán emocí, o kterém kabalisté hovoří. Ano. A v tomto oceánu emocí, nebo v tomto společném oceánu emocí, kde se cítíme všichni společně, to je to jediné místo, pardon, kde můžeme opravdu slyšet, co kabalisté nám říkají, co nám říká Raf Lightman. Je velice těžké vysvětlit rozdíl, odpovědět na tuto otázku slovy. Je to velice zvláštní pocit, ke kterému vás můžeme přizvat, abyste ho cítili společně s námi. A nikdy předtím jste ho necítili, protože toto je jediný způsob, jak studovat moudrost kabalu. Z tohoto úsilí cítit přátele, spojit se s přáteli. Z toho začnete slyšet, tak jak jsme si řekli, začnete slyšet věci přes jiné ucho. Začnete je slyšet jinak. Ano, je to jako každý z nás musí být ve škole po 12-14 let a skoro nic si nepamatuje, protože všechno to bylo bez zkušeností, prostě to prošlo kolem vašich uší. A dnes, když sedím se svým starším synem, nad jeho domácími úkoly najednou jim začínám rozumět spousta věcem, ale dosud všem různým těm procesům, co tam jsou věcem, co se učí, které nebyly prostě uvnitř mě, uvnitř v mém vnitřním uchu. Takže v okamžiku, kdy jsme donuceni začít vysvětlovat a přinést zevnitř a slyšíte to, co přináší ten přítel zevnitř ze sebe, to vytváří novou nádobu porozumění, která je jiná. Já bych přidal něco jiného. Je tu něco velice mimořádného. Při vývoji, rozvoji tohoto smyslu jednoty, který tento smysl, který se rozvíjí během workshopu, těch kruzích, které máme, změní to vnímání toho, jak studujete moudrost kabaly, nebo jak ji cítíte, odtud a nadále. Není to tak, že jsem byl na kongresu a pak se vrátím domů a pak se vrátím do té stejné situace, do toho stejného stavu. To není ten případ. Dokonce i při takovém setkání to stačí k tomu, aby vlastně vy se měníte. Měníte vnímání materiálu. Bude se vám to zdát, budete k tomu se vám zdát, jakoby to byl někdo, kdo si studoval moudrost kabaly kdysi dávno, ale nebyl jsem to skutečně já. A pak každý ten stav, který objevíte znovu, to jsou prostředky k odhalení stvořitele, čemuž se říká moudrost kabaly, a pokaždé v těchto, tyto věci naberou novou formu, novou hloubku, a to je duše, která roste nad naším tělem, nad naší vůli přijímat, a k tomu může dojít pouze pokud se spojíte s ostatními, pouze pokud se spojíte s ostatními, to je to, co objevíte na kongresu. A u toho spojení s ostatními, na to je spousta dalších tisíce dalších příkladů. Ty lidé sedí a třeba v Tel Avivu na náměstí, sedí prostě v kruhu a baví se, a ačkoliv nepřišli prostě se stejným záměrem a určitě ne s tím odhalit stvořitele, a stejně se snaží spojit. Ale teď si představte, když přijdete se správným záměrem a s tím chtít se spojit se stvořitelem, co se může stát? Co se může stát? Může se stát ta nejlepší možná věc. Najednou začnu vidět svůj život, svůj svět, celou svou realitu přes desítku. Přes mých 10 přátel,
A takhle oni seděli, napsali Zohar, takhle studovali ve skupině a všechna odhalení, všechny ty emoce, které zažili, přes tou inkorporaci s přáteli v tomto společném vzájemném pocitu, kdy jeden, každý vstoupí prostě do přání svého přítele a cítí ho a ten jeho přítel ho cítí také a vytváří toto společné přání se sjednotit všemi možnými způsoby spojení. Najednou člověk začne vnímat realitu přes tu desítku a začne ji vnímat až do konce. Tak tomu říká Rav Lightman. A nedávno na kongresu v Petrohradě, a to až doteď, vlastně už to bylo před 3 týdny, až doteď naši přátelé, kteří tam byli a organizovali tyto desítky, oni uvnitř svých srdcí stále cítí, že se chtějí k tomu vrátit. Že cítí, že tohle je způsob, jakým bychom měli přistupovat k životu, že to je ten správný způsob, jak se v duchovnu vyvíjet. Vy jste takový drobný bod a najednou máte ruce, nohy, emocionální nádoby, máte oči a všechno se může změnit v něco zcela jiného. Co můžeme říct? Máme velké štěstí, jsme šťastlivci, že jsme se narodili v takové době, kdy se můžeme připojit k tomuto procesu. Je to živoucí proces, ve které moudrost kabaly probouzí nové a více studentů se připojuje ke studiu a po dlouhé době, jak jsme to slyšeli od Rava Lightmana, tento týden po dlouhé době, kdy to studium bylo více, řekl bych, on řekl, teoretické ve své podstatě, jednoduše vstupujeme společně do nové fáze studia, kdy to studium se stává, je prostě založeno na zkušenosti, je praktické. A to opravdu můžete cítit tím studiem v desítkách. Studiem z toho společného kli, společného přání, kde jsme všichni společně. Opravdu jsme vzrušení z toho, co se nyní děje, protože vy jste v určitém smyslu pro nás také noví, jste něco nového a my cítíme, že skutečně vstupujeme do fáze studia a jsme si jistí, že je tu něco na podstatě tohoto studia, že nezáleží na tom, kdy se připojíte, protože je to jedno tělo, je to jeden pocit, ty pocity jsou opravdu společné, sdílené, jednoduše prostě přijeďte a připojte se k nám, připojte se ke skupinám desítek. Ano, a v těchto desítkách, to je prostě jediný způsob, jak studovat, objevíte tam okamžik, kdy se jenom jednou toho účastníte, tak jak říkají kabalisté, to změní člověka zevnitř. Není to nějaká vnější vědomost, kterou se snažím prostě zostřit nebo vylepšit svou mysl, ale je to vnitřní změna, kterou projdu a ta mě změní v docela jiného člověka po takovém zážitku. A my toto neznáme z žádné jiné situace našeho života. A tato příležitost stát se jedním s tím kruhem a přijmout od nich ten pocit a novou moudrost. Dobře, za okamžik budeme mít další kolečko workshopové a budeme se bavit o vnitřních zákonech workshopu, ale mezi tím, Mašo, máme nějaké otázky? Spousta otázek ke kongresu. Takže z Maďarska 4 různí studenti z Maďarska se ptají na tu stejnou otázku. Gabriela, Dora, Andrea a Natia. A Josef. 5 studentů z Maďarska se ptá. Můžeme před kongresem sledovat ranní lekce jako přípravu. Doporučujete nám to jako studentům výukového centra? Jen bych chtěl říct jedno slovo maďarsky. Ištanem. To se dobrý, nějaký Bůh, nebo něco takového, omlouvám se. Tyto lekci jsou překládány každý den do 20 nových jazyků. Ne. Live. Živě do 8 jazyků.
A přátelé by měli bez pochyby pokračovat jako přípravu na kongres, kromě toho, že půjdete na stránku, registrujete se tam a prohledete si všechny ty přípravné klipy a budete sledovat tuto lekci a ty předchozí lekce ještě. Nejlepší přípravou opravdu jsou ranní lekce. Pro duchovní život ranní lekce. Dobře, takže další kolečko workshopu. Dobře. Bavíme se o workshopech. Tento workshop je řízen podle určitých zákonů, pravidel. Snažíme se tato pravidla popsat, ale spíše v jejich vnitřním smyslu. Vnitřní pravidla workshopu. Desítek. Ano, desítek. Možná každý může něco přidat, jedno pravidlo. A přidá k přítelovi. Přítelům. Asaf. Já bych řekl toto. Můžete se zeptat, jaký je rozdíl mezi workshopem a konverzací v obýváku nebo u kafe. Nebo nějak tak. Já bych začal s jeho podstatou. Nehledáme chytré odpovědi, nechceme vypadat nějak úžasně. To, co hledáme, je použít tato cvičení, která nám Raf Lightman dává, nebo ten, který řídí ten workshop, k tomu, abychom uhněli to vnitřní místo mezi námi, ne jakoby v rámci toho kruhu, ale uvnitř prostě toho kruhu a každé to slovo, které řekneme, u toho se snažíme dotknout se tohoto společného místa. A teď, v okamžiku, kdy to zažijete, je tu pár takových pravidel, o kterých se budeme mluvit později, já bych se opravdu měl snažit naslouchat tomu přání přítele, které stojí za jeho slovy, abych opravdu cítil stvořitele, že mluví přes něj, snažit se a vidět, jak každý si navzájem doplňujeme, jak každý přidává ke každému. A celou podstatou těchto pravidel není proto, aby jsme měli nějakou lepší konverzaci, ale je to proto, že dochází k tomu míchání těch našich přání do jednoho společného místa a po několika kolečcích a po dalším rozhovoru dalším nedokážu rozdělit, kde jsem já a kde jakoby já končím a on začíná. Celý tento kruh nemá začátek ani konec, protože my jsme všichni v něm a stává se to jedním kli, kde začínáme cítit to, o čem mluví Raf Lightman. Plně přeloženo. A tento vnitřní bod, ta sekvence, kdy se snažíme navzájem doplňovat, zaprvé nepřipravuju si odpověď, mám čas, ale jsem zcela v přátelích a na druhou stranu je tu prostor, kde mám nové přání a chci přidat to, co se děje v rámci této vřelosti, která je vytvářena mezi přáteli. A chci nejenom přidat něco ze sebe, on řekl něco a já teď musím něco říct úplně nového. Já chci dokončit to, co řekl Neve, chci to otevřít, jakoby rozvinout, chci být v tom, chci hovořit o této vřelosti s přáteli, o které se bavili, chci vyjádřit svůj postoj, přístup především k přátelům, tak aby cítili, nakolik jim mohu dát svou vášeň pro duchovno a nezáleží na tom, co neveřek, ale já chci prostě do nich proniknout, jak nejvíc je to možné, otevřít to. Na druhou stranu jsem si jistý, mám důvěru v to, že dokonce i když se zastavím uprostřed, nedokončím je tu, vím a budu chtít, aby Lior pokračoval a budu na něj prostě spoléhat, že jsme všichni v té stejné věci. A to je to, o co se snažíme ve workshopech. Cítit jeden druhého, vzít celý ten balík, který jsem si přivezl sebou, dát ho bokem a snažit se, jak je to jenom možné, být obsažen v přátelích a ve všem, všechno vlastně, co porozumíme, ten pocit toho porozumění, nakolik závisíme jeden na druhém, nakolik potřebujeme jeden druhého. Není to jenom workshop. Když se bavíme o skupině desítky,
o nějakém pocitu nebo porozumění, o spojení mezi námi, o té vzájemnosti mezi námi, nakolik potřebujeme jeden druhého, proto abychom dosáhli toho, čeho dosáhnout chceme. To je vlastně i ta otázka, čeho chceme dosáhnout, to je také velice důležitá otázka. A chceme dosáhnout emoce, že toto je ten nejintimnější moment, který se stvořitelem mám, který kdy může být, že stvořitel ke mně mluví slovy přátel, těmi nejmladšími, nejnovějšími, a že tím otevírá dveře pro mě ke skutečnému světu, ke skutečné změně, ke skutečnému studiu, každým slovem. A to je pro mě důležité, aby každé slovo přátel proniklo do mého srdce. Jak nejhlouběji je to možné. Na chvilku se podívejme, chtěl bych, abyste se podívali na klip s Ravem Lightmanem, je to klip číslo 2, to je pro ten tým, který vysílá, stará se o vysílání. Klip číslo 2, otázka od Chaim Radce, pokud se nemýlím, byl v našem programu nedávno, takže číslo 2. Budou přicházet noví studenti a je to nová generace, která by měla realizovat všechno to, co jste vysvětloval o spojení. A nyní se připravují na kongres. Co byste doporučil jejich učitelům, jakého ducha by měli vložit k tomuto kongresu? Nevím, protože je potřeba, aby použili všechny své síly, všechna ta slova, která inspirují, nevím, jak to říct, aby je přitáhli, přivedli na kongres, ale popravdě neznám tu populaci, takže nemohu přesně doporučit, jakou metodou nebo stylem by měli hovořit. Ano, já se neptám na styl nebo metodu, ptám se na ducha. Duch jako takový, tím by mělo být spojení. O tom není pochyb, spojení. Myšleno, že přichází na kongres, aby se spojili. Spojit se a mělo by jim být jasné, že tím přitáhnou vyšší sílu, která jim dá růst v tom stupni. Teď, protože jsou noví a pro mnoho z nich to pravděpodobně bude první kongres, znají vás z různých klipů a lekcí a věcí, jako jsou toto, ale vlastně to bude jejich první setkání s vámi, ano. Znova. Jako příprava tady na to. Jak by se měli na to připravit, na to, že se nyní setkávají s učitelem, který jim dává cestu, který je jejich průvodcem, který vlastně učí nás všechny, jak se spojit. Každému vysvětlím, jaký je svět, ve kterém prozatím žijeme a jak tento svět existuje v nás, v našem vnímání a jak můžeme vnitřní změnou, změnou našich vnitřních nádob změnit naši existenci, život a smrt, Izrael, vyšší svět. Přejít z tohoto stupně existence do jiného stupně. Co je celá tahle ta věc existence? To je to, co případně vysvětlím studentům. Naše existence není tak, jako jsme se viděli předtím, jako by, že byla statická, jako že existujeme. Je to něco, co se pohybuje odtud tam, z jednoho světa do druhého, z jedné dimenze do další. A jak můžeme se přesunout do té vyšší dimenze? To znamená získat nabitého stupně Adama. Nyní jste na stupni živočišné, zvířat. Takový zvířecí úroveň, jak je neživá vegetativní živočišná. A nyní máte možnost jít do úrovně Adama. A všechny ty síly, které jsou na úrovni zvířecí, živočišné, na vás vyvíjí nátlak, tak abyste vzrostli do dalšího stupně. To je to, co já učím. To je způsob, jakým by mě měli vidět jako člověka nebo Adama, který jim vysvětluje, jaká je ta situace, ve které se nacházíme, existujeme, systém a jak můžeme použít
všechny naše elementy, prvky k tomu, abychom vzrostli do dalšího stupně. My porosteme i tak, ale bude to silami přírody, které na nás budou vyvíjet mnohem větší nátlak, aby nás donutili růst proti naší vůli. A pak z toho stejného stupně, z toho vyššího stupně Adama, voláme na sebe síly, aby k nám přišli a přitáhli nás. Síla, která nás přitáhne, namísto té síly, která nás tlačí. To je to, co já vysvětluju, to je naše úloha. Naše role. A my máme příležitost se dostat na minutku z toho obrazu. Viděli jsme tam učitele, který tam seděl, měl bílou bratku, a když vyjdeme z tohoto vnímání reality, aspoň trošku máme příležitost vyjádřit přání tím, že stiskneme tlačítko registrace, koupíme si letenky a pojedeme do Milána. To jsou všechno činy, zatímco teď to cítím v tomto vnímání reality, že to dělají moje ruce a nohy, ale v podstatě to jsou všechno činy mého přání, které se nyní vyjadřuje jako bod v srdci, a vlastně je to ten vztah k tomu prvnímu stupni vyššímu, Ravovi. Rav jednou řekl o Rabašovi, že ten vyšší stupeň není člověk, teda, že to je systém, že to systém spojení, systém duší, a my máme příležitost každý z nás na tomto kongresu vytvořit svůj první bod kontaktu s vyšším. A poté pak už se můžeme setkávat na ranních lekcích, můžeme se dokonce setkávat v těch knihách, které napsali kabalisté. Ale ten první, to první místo kontaktu, já prostě nemůžu najít slova. Jenom to ucítíte. V tom člověk začne se svou realizací jeho svobodné volby s kontaktem se světlem. Proto je důležité si uvědomit, my to říkáme, ale opravdu se snažíme to vám to přiblížit. Všichni budeme mluvit jinak po té, co se setkáme na kongresu. Prostě musíte přijet na ten kongres, setkat se s Ravem Lightmanem, setkat se s přáteli a vejít do prvního kontaktu se světlem. A Francesco z Itálie se ptá, co se v nás po kongresu změní? Co se v nás změní? To už je dobrá otázka, protože ve mně individuálně se možná nezmění nic, a nad touto entitou, kterou znám jako sebe, nad ní poznám novou entitu, se kterou se stotožním. A tato entita, s kterou se stotožním, to případně jakoby se pozbírá prostě jiný přístup k vnímání reality, protože vnímání reality to nadále nebudu cítit přes sebe, ale v novém nádobě, která ke mně bude přidána, a to je skupina přátelé. A pouze ve skupině mezi přáteli můžu cítit, že je stvořitel, že není nikoho jiného, kromě něj. Mohu cítit a vlastně žít tím, že není nikoho jiného, kromě něj, protože jedno světlo je odhaleno v jednom kli, a toto jedno kli je pouze společné kli mezi námi. A od přátelích a jednom kli máme tady otázku. Snažím se porozumět, kam bych měl zaměřit své srdce, proto abych dával přátelům ta nejpraktičtější rada. Právě nyní bych řekl, jednoduše se ujistit, abych se připravil na kongres, jak je to jen možné, jak jen můžete. Myslím si, že je vám jasné, že tam budete, takže se ujistit, že všichni přátelé tam jakoby nezmeškají tuto příležitost tam být a připravit se, vy se připravit sebe a své přátelé, jak nejvíce můžete. A to bude čin čistého dávání, ale vy pomáháte přátelům realizovat, uvědomit si jejich bod v srdci, protože v podstatě závisíte na nich a oni závisí na vás a my závisíme na vás. Takže společná příprava, kterou procházíme, to nám dává tu sílu, intenzitu, sílu společného kli na kongresu. Co můžeme udělat, kam bychom měli zaměřit naši přípravu? Opět, jak řekli přátelé, možná
tou nejlepší radou je, kromě toho připravit sebe, je zaměřit se prakticky na jednoho nebo dva přátelé, kteří vám jsou blízcí a pomoci jim se připravit. To už je ten správný směr. A ujistit se, že Nick a John tam budou. Ano, opravdu. A John se ptá na tuto přípravu. Pokaždé, když se blíží kongres, narůstají problémy. Proč to takto musí být? Přesně proto, že jsou tu, protože je tu ta příležitost stoupat, dostat se k většímu spojení. Potom nám jsou posílány tyto potíže, to je určitá pomoc zhora, abychom vyvinuli určité úsilí se připravit, vzrůst na tyto problémy a dokázat to dojet na ten kongres. A právě v tom překonání těchto překážek, které se vám objevují, budete schopen slyšet vyššího, protože vyšší stupeň, ten lze slyšet pouze díky nám, kdy vytváříme nové přání. Přání ne touhu, nejenom, že přijedu na kongres takhle, ale že opravdu to moje přání země pro mě a pro mé přátele přes bod v srdci, že to chci, že je to pro mě důležité. Tedy účelem těchto narušení potíží pro mě, pro Johna, pro všech je mít větší přání spojit se s přáteli, protože nyní je každému nám všem jasné, že pouze ve spojení mezi námi můžeme překonat všechny potíže, všechna tato narušení. A o spojení o workshopu Nick Zonda se ptá, co to vlastně znamená naslouchat svým srdcem přání přítele během workshopu a jak mohu cítit přání přítele. Rabaš k tomu měl takovou jednoduchou radu. Vyžadujete vzájemnou podporu, abyste to dokázali. Když k sobě navzájem v tom workshopu přistupuje tak, jako že jste vy ten nejmenší ve skupině a oni jsou ti největší. Oni jsou těmi rty stvořitele, které ke mně hovoří. A v skutku on ke mně hovoří z tohoto místa, kde vyvinu úsilí je považovat za větší a právě pro jeho velikost jim mohu naslouchat. A když slyším, co přátelé říkají, nejsou to slova, protože jsem je slyšela s tím úsilím nad mým egem, to ego, které mi říká, o ničem nerozumí, jsem chytřejší než oni, začínám je slyšet, prostřednictvím jejich touhou, tendencí vůči duchovnu, začínám cítit, co do toho vkládají a chci přilnout k tomu. A to je ta pro mě nejcennější věc. A proto, abych cítil toto společné přání všech přátel, musím se do toho ponořit a velice dobrou radou je investovat do přátel. Dělat něco v jejich prospěch během kongresu, každý okamžik, kdy na to opravdu můžete hovořit, přemýšlet nad tím, přezkoumat sám sebe, nakolik mé myšlenky a moje činy, zda dělám něco proti ně, jak do nich investuji. A pak mohu mít tuto citlivost pro ně a moje srdce se otevře a tak dále, tak dále. A co se týká tohoto investování a dávání přátelům, je to otázka z Londýna. Mnoho našich workshopů, většina našich workshopů jsou postaveny na vyjádření pocitů, ale jak se projevují takové pocity, nebo jak se vyjádření takových pocitů projevuje v dávání mezi přáteli. Měli bychom se vlastně snažit nepřistupovat příliš k svým vlastním osobním emocím, neměly by pro nás být tak zajímavé než ten workshop. Chceme spíše cítit společný puls, společnou emoci, společnou modlitbu, kterou budeme společně. A tato společná modlitba vytváří nový projev, protože co vlastně chceme? Chceme objevit bod setkání, abychom odhalili vyššího, abychom byli schopni ho slyšet a cítit. Takže na tomto místě nevím, jakých projevů bude mít, ale ten projev přichází především přes mé anulování,
kdy nechci cítit sebe, ale chci spíše cítit to, čemu říkáme nás, my. A uvnitř tohoto nového pocitu jsou ve člověku vytvářena přání, formují se přání, že přítelé, že přátelé uspějí, že oni to objeví, že se to stane pro ně, protože oni jsou důležití, protože moje duchovno je v jejich rukou, protože jsme jedno tělo a každý závisí na každém. Je to v podstatě úžasná věc, tato příležitost. Ta síla, kterou vám dá desítka, dá to stranu jenom na okamžik. Dokonce když na okamžik. A dokonce když můžete v to doufat, jakože to bude další dobu, ale tento váš balíček těch svých vlastních pocitů najednou objeví něco nového. Bum, něco, co je naše. Možná poslední otázka o tom, jak toto anulování, tato vzájemná závislost, jak se projevuje. Pro někoho, kdo nemůže fyzicky přijet na kongres, Zik z Kamerunu se ptá, jak můžeme zůstat ve spojení s přáteli v Miláně. Poslouchej, řekl bych to takto. Raf Lightman to vysvětloval už předtím mnohokrát a naši přátelé to zažili v mnoha případech. Se zhora je ohledně tohoto taková kalkulace. Ať už můžete přijet nebo ne, musíte provést velice silnou kalkulaci, zda můžete nebo nemůžete. A pokud člověk opravdu nemůže přijít, ale udělá prostě maximum ke spojení, všechno, co můžete jít přes internet, tak opravdu není jiné možnosti, pak přátelé to budou za vás kompenzovat. To, co vy tam vložíte, to se vám vrátí. Ano, všechno se vám vrátí a nakonec člověk udělá jednoduchou kalkulaci a poté, co dokončí tuto kalkulaci, řekne, udělal jsem všechno. Snažil jsem se ze 100% tam dostat, ale nemohu tam jet. Toto úsilí se počítá a je to možná něco ještě víc, ale pouze pokud dosáhnu z toho 100% úsilí, vykonám 100% úsilí. A máme mnoho příkladů, kdy přátelé vyvinuli 100% úsilí a pak volali přátelům, chci být, ale nemohu tam. A máme přítele z Turecka, nikdy na to nezapomenu. On napsal každému dopis, všem přátelům napsal dopis, udělal všechno, co mohl pro to, aby tam přijel do Izraele, co se peněz týká a všeho ostatního. A já to také říkám proto, že uděláme všechno pro to, dejte tam, prosím vás, ten náš e-mail na obrazovku. Je to euec.congress@gmail.com. Uděláme všechno, co je možné pro to, aby každý přítel opravdu, který se přezkoumá, zkoumá sám sebe a opravdu chce přijet, aby byl schopen přijet na kongres jakýmkoliv možným způsobem. Takže přemýšlejte, máte dobrou příležitost anulovat se právě nyní a opravdu nám napsat dopis všem přátelům. A zcela jistě je tam spousta kalkulací napsat takový dopis, není to nic jednoduchého, nikdo z nás prostě neskáče, aby něco takového udělal, ale odložte to na chvilku stranou a prostě požádejte přátelé, uvidíme, kam vás to dostane. Jsem na stránce kongresu, chcete, abych ji tam dala? Ještě jednou? Ano, můžeme ukázat webovou stránku kongresu? Tak tady máme srdce se všemi body, srdci všech z výukového centra. Podívej se dolů, je tam takový krásný červený tlačítko, toto jedno. Registrujte se nyní a dobrodružství začne. Drazí přátelé, co chceme říci? Podívejte. Někdo mluvil o potížích před kongresem. Tento kongres je velice mimořádný, nemáte tušení, co pro nás stvořitel na tomto kongrese připravuje. Je to těžší, než studovat úvod k moudrosti Koble. Ano, je to dokonce těžší, než studovat úvod. Přátelé v Itálii vyvíjí všechno možné úsilí, aby získali nejlepší podmínky pro přátelé. A ukazujete pouze na to, že toto je velice mimořádný kongres. Řeknu to takto. Je to jako, co jsme se učili o není nikoho jiného, kromě něj. Stvořitel se stará o všechny druhy potíží z jednoho jediného důvodu. Aby jsme věděli, že nás velice miluje, že v této Evropě, v tomto zlomeném místě,
jsme se dali dohromady a musím říct, že my a všichni naši studenti vytvoří opravdu první takovou generaci, která se v Evropě shromáždí a ukáže příklad, jak odhalit vyšší sílu nad všemi rozdíly, které byly v Evropě vytvořeny. Poslední slovo, znovu, zveme vás všechny, vstupte na stránky kongresu. Podíváme se ještě jednou, www.eurocongress.info. Čekáme na vás. Moc bych chtěl poděkovat našim přátelům Asafovi a Nevimu, že se tady ukázali, děkujeme moc, a také Maše a Lirovi především. A my bychom chtěli poděkovat za příležitost se s vámi, drazí přátelé, setkat. Naše srdce bíjí velice silně pokaždé, když objevíme další nové a nové body srdce ve světě. A jsme právě před úžasnou budoucností spojení, které klopí celý svět. Vy, my, společně jsme zvláštní lidé, kterým byla dána příležitost obrátit tento svět vzhůru nohama, takže to udělejme během tohoto kongresu společně. Dobrý večer, přátelé. Dobrou noc.